30. dubna bylo v Brumovicích veselo. Pálení čarodějnic začalo. Průvod v čele s farářem, inkvizičním soudem, katem a koňským povozem procházel Brumovicemi. Inkviziční soudce přečetl usnesení o očistě obce od zlých mocí. Naložte jí bezbožníci! Vždyť je to čarodějnice! Vážení přátelé! I nepřátelé! Nacházíte se v království Brumovském, kde se právě rozmohla černá magie a moc. A my, soud inkviziční, spolu s katy, pobočníky, hodláme tomuto učinit přítrž. Chceme zamezit rozšiřování se černých praktik a proto nyní dnes očistíme naši obec. Cestou pozbíral několik slaměných čarodějnic. U školy se nakrucovaly čarodějky živé, chtěli se jí nechat pro sebe a kouzené lektvary a nekalosti učit děti, ale pana faráře neobněkčili. Nacházíme se na místě, kde až toto místo donedávna sloužilo k vzdělávání prostých lidí. Nyní ho ovládli černé síly a magie, a to tak, že za pomocí těchto čarodějnic. Také u hospůdky se čarodějky musely vzdát. Spalte je na hranici! Poslouchejte inkvizici! Všechny byly nahnány na koňský povoz a odvezeny k soudu. Průvod došel na určené místo, kde již byla nachystána vatra. Farář představil spravedlivé osazenstvo a začal soud. Lidé Brumovský, cházko neklidná, jsme zde proto, abychom učinili přítrž temným silám, jež se rozmáhají v naší obci. Poslechl jsem se dokonce v Žadci, že nějaké čarodějnické reje a praktiky vyskytují se zde. Takže nacházíme se v Brumovicích na krásném každoročním pálení čarodějnic a náš inkviziční soud, který opravdu vyčistí obec a vždycky za rok je to třeba, protože nebezpečný odpad se má sbírat a zhromažďuje se, je třeba vyčistit a my to děláme každý rok a máme v obci úplně čisto. Každý ví, že vždycky v dubnu se házela do řeky, pálila moréna a odchod zimy a příchod jara byl velmi jednoznačný. Dvě čarodějnice byly uznány vinné a také je upálili, samozřejmě jen ty ze slámy. Lželi bezbožné! Byli jste nevěrné! Tome, blíž! Na Petrových kamenech jste tančili, svým mužům jste byli nevěrné! No, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to lubi. Ja pierwszy raz jestem tady w Brumowicach i mi się bardzo ta akcja podoba. Jest to stara tradycja i ja uważam, że na Westnicach takie kultywowanie takich tradycji danej miejscowości są bardzo fajne. I bardzo mi się udała organizacja, widać zaangażowanie mieszkańców, więc uważam, że to jest
bardzo fajna rzecz i powinna być kultywowana i po tym co zobaczyłem, nagrałem, na pewno puszczę to u siebie na Facebooku i na pewno też za rok tutaj jak będę mógł, to będę uczestniczył, być może w szerszym gronie z większą ilością Polaków, bo naprawdę pewne tradycje trzeba kultywować, bo to jest historia nasza i myślę, że tutaj gdzieś się coś działo, właśnie jeszcze z wójtem, starostą brumowickim porozmawiam, skąd się ta tradycja wzięła, ile kolik ma lat, ale myślę, że mi to wszystko wyświetli i także będę mówił w polsku, że to jest bardzo ładna akcja. Tato akce velmi zdařila. Strašně se nám tady líbí a čekáme, že minulý další rok, že bude minimálně stejně tak dobrá jako letos. Dnešní akce byla velmi nebo je vydařená. Spousta lidí přišlo. Doufáme, že v příštím sledání nás bude ještě více. Co říkám na dnešní akci? No super akce. Super akce. Chtěla bych pochválit všechny, kteří se toho zúčastnili a kteří to hlavně připravili, protože takových lidí jen houšť. Úžasná věc, tradice, která se opakuje už několik let a myslím, že všichni jsou spokojeni, jak děti, tak dospělí. Děti i dospělí si tento den užili. Jídla a pití bylo dost, i veselá červenická nálada vydržela dlouho. Tak mně se tato akce velice líbí. Já jsem průvod neviděla, protože jsem hrála taky. A kostýmy jsme si připravovali sami s rodičema. Jo, je to super. Líbí se mi to hodně. No, mamka mi připravovala kostým. Super. Jsem tady výjimečně, ale poprvé a moc se mi to tady líbí. A ne naposled. Z Brumovic Karolina Budáčová.